Takže teď jsem se dostala konečně ke kompu, protože jsem dneska stavila Vánoce. Či se o den dřív, ale to je úplně jedno. Všichni víte můj důvod. A vy co ne, máte prostě smůlu. Takže snědla jsem rybu, byla pěkně hnusná, ale snědla jsem ji. Byla jsem Campari. Je to pěkně hořký, ale vypila jsem ho. Taky jsem pila víno, ale tak jako pšt, to jste nikdo neslyšel. A už jsem dostala dárečky a nechci se mi to psát na blog, takže to všechno natočím. Toho za mnou si nevšímejte, tam nejsou žádný plagáty, plišáci, prostě nic. Mám asi konečně po 3 letech novej baťoch. Červený mám 1, 2, 3 kapsy. Normálně 3 kapsy. A dokonce i na disk, na který ho nevlastním, ale to je jedno. Asi mě zabijete, ale Ježíšek mi koupil úplně úžasnou mikinu. S Hello Kitty, černou s modrou kočičkou. Takže naprosto úžasný, úplně dokonalý, úplně tutý. To je taky úplně totální druhou emařskou mikinu s proužkama a s nějakým nápisem mě neznámým, ale to je jedno. Taky Ježíšek umí nakupovat v Krakatau, takže umí nakupovat úplně úžasný emotrička. Jinak je to červená, jo, to není růžový, je to červený, ale pšt. A druhý, proužkový s nějakýma nápisema, ale nevím, co znamenají zatím, ale zjistím to. Pak dostala taky DVDčka. To první už má sice díl, někdy od začátku prosince, ale bylo k Vánocu. A to druhý, to dostala teď úplně úžasnýho Harryho Pottera. Závidíte mi, že jo? Taky jsem dostala penízky, tak ale ty nemusíte vidět, že ne, nebo chcete? Budeme nakupovat na Silvestra. Je tady táta, on mi vlezl do videa. Krásný Vánoce, papa.